diváci, vítám vás u sledování pořadu Lubina Vesmíru. Dnes mám radost, že za mnou přijela paní magistra Kateřina Hoňková. Dobrý den. Dobrý den. A já si ale hned, abych vás představil, k tomu vezmu pro jistotu, abych to nespetl tahák, protože mám tam napsáno, že profesně se zabývá výzkumem na pomezí oboru genetické toxikologie a molekulární biologie v Ústavu experimentální medicíny Akademie věd. Je to tak. Je to tak. To teda mě nadchlo úplně, protože to, já to tak trochu uh, sleduju tyhle ty obory a mám radost z toho, že i z těch jakoby relativně vzdálených oborů jsou astronomové amatéři, jestli to tak mohu říct. I když vás za amatérku moc nepokládám, ale asi to tak to chuje. Já se určitě za amatérskou astronomiku pokládám, protože profesí se opravdu zabývám molekulární biologií, genetikou, genetickou toxikologií a astronomie pouze jako koníček. Astrobiologie, trošku, Astrobiologie, to už je někde jinde. Jo? <laughs> to už je úplně něco jiného. A... <laughs> Mě to víte, ta biologie, já vím, že to je trošku ta genetická toxikologie, no, tak je to dneska možná populární téma, ale tak jako je, to, je, to, je to krásné, že jste z akademické půdy jiného oboru. Je to tak. A v tom astronomii, ale jste jako v mládí asi začínala, protože jsem četl, že jste začínala v Ostravě. Na hvězdárně? Mm -hmm. To bylo už takový vyšší krok, kdy jsem absolvovala astronomický kurz právě na tehdejší hvězdárně a planetáriu Johana Palizi v Ostravě. A po absolvování toho kurzu jsem se stala demonstrátorkou a zároveň s tím jsem začala i odborně pozorovat proměné hvězdy, které se tam vlastně na hvězdárně mohly pozorovat, protože tam byla technika, dalekohledy a bylo možné se takhle zapojit do té odborné činnosti. No určitě se tím právě proměnným hvězdám budeme věnovat, protože já jsem zapomněl také říct, že jste předsedkyní, teď, bych to správně řekl, sekce proměnných hvězd a exoplanet. Říkám České to astronomické č. společnosti. České astronomické společnosti, uh -huh. to takže, takže vlastně jste i stále v tom činá, v té uh, uh, astronomii. Ano, už nejsem teda pozorovatelkou na plný úvazek, tak jako to bylo dříve a věnuji se spíše už té organizační části, takže organizuju, spolu pořádám akce třeba, které děláme v sekci proměných hvězd a už se spíše zaobírám takovou tou možností, jak dostat nové zajímavé objekty do naší sekce, jak podpořit pozorovatele a udělat nějaké vzájemné spolupráce. Takže tady mám tu pravou osobu, určitě se mm. budeme té sekci věnovat. Nicméně proměné hvězdy, to, o tom se tady budeme asi bavit celou dobu. Proč zaujali astronomii a i v minulosti? Dneska je tam mnoho odnoží, ale v minulosti, já vím, že to je hodně stará. Jedna z prvních sekcí možná, ty proměnkáři, to je velká grupa, to je vlastně tam hodně. Že? Mimochodem, kolik je, kolik je členů? Aktuálně máme kolem stovky členů. Kolísá to plus minus pár jednotek členů každý rok. Nicméně ta tendence je vzrůstající, takže každý rok máme těch členů asi o pět až deset více, což je velmi pozitivní a uh, je fajn, že o to je stále zájem, o pozorování proměnných hvězd a nijak neutichá. Od začátečníků mladých od úplně až po skoro, pro, no, no, ne ano. skoro ale profesionáli. Mm -hmm. My jsme tady nedávno měli pana uh, Ondřeje Pejchu, Taky proměnkař, ale jako fyzik, mm -hmm. který má dneska už jaksi renomé, že? Ano, ono těch profesionálů v sekci máme taky celou řadu. Je to asi 30% členů tvoří profesionální astronomové, ale máme tam většinou amatéry, máme i mladé lidi, studenty, kteří přichází do sekce. Už nejste v Ostravě, teď jste v Praze, mm -hmm. protože ten experimentál, ústav experimentální medicíny je tady v Praze. Že? Ano. Je to tak. No tak jsem rád, že jste přišla, protože si budeme trošku povídat o té astronomii amatérské. A moje otázka už vyřčená je, pokračuju v ní, proč zaujali astronomii amatéry pro mě <laughs> Asi by se dalo odpovědět tak, že se prostě mění. A právě to, že se mění na obloze, je velmi zajímavé, protože hvězdy jako stálice jsou na obloze stále stejné a právě fakt, že se některé z nich mohou měnit, měnit svou jasnost, z nich dělá zajímavé, protože nám mohou u sobě přinést informace, které by nám přinést nemohly, kdyby právě ty hvězdy se neměnily. Takže z fyzikálního hlediska jsou velmi zajímavé. To je jasné, tak většina hvězd, nebo většina, aspoň se na ty hvězdy díváme, a když to ty lidi zaujme, že ona byla slabší, dnes je silnější, čím to je. Je tam mnoho oborů. My se k těm proměným hvězdám podíváme tak, že by mě zajímalo, dobře, mění jasnost. A co jsou to proměné hvězdy, tedy, co tam všechno patří? Tak je to celá řada hvězd. V podstatě by se dalo říci, že jsou to všechny hvězdy na obloze, by se dali brát jako proměné. Záleží na tom, v jakém časovém horizontu se na ně díváme a jak citlivě je můžeme pozorovat. Takže můžeme říci, že i naše Slunce je proměná hvězda. Proměné hvězdy jsou i hvězdy v naší galaxii na hlavní posloupnosti. Jsou to hvězdy v konečné fázi života, které se proměňují a mění svou aktivitu. De facto každá hvězda může být proměnou a příčiny jsou různé. A to je právě to zajímavé. Proč ona zjasnila, jestli je to nějaká expanze, nebo jestli je to jenom zákryt, nebo co to je? Můžeme si některé ty, ty hvězdy se na ně podívat i konkrétně, hmm. protože já myslím, že se dokonce některé z těch proměných hvězd jsou takové, řekl bych, erbovní hvězdy celé skupiny. Hmm. Tak byste už na začátku v té ostravě, možná součástí nějakého projektu, sledovala, proměné hvězdy typu miracety. Mm. Tak určitě to je možná pro ty už, už odborně zasvěcené lajky známý pojem. Zkuste mi ho vysvětlit. Co to je? Tak proměny hvězdy typu Mira, Miridy, takzvané, jsou odvozené od hvězdy, která se nazývá Mira. Je to hvězda Omikron, Ceti v souvězdí ryby A zajímavé jsou tím, že mění jasnost... Je, promiňte, i, jenom aby diváci nepodceňují, nicméně velryba, latinsky Cetus, tedy Mira Cety je od toho odvozená. Promiňte. Je to tak. Jsou to hvězdy, které mění svou jasnost na obrovské škále. A zrovna Mira byla jedna z prvních objevených proměnných hvězd vůbec asi v lidstvu. První zaznamenaná proměná hvězda a už ji možná pozorovali i staří babyloniané. Protože ta změna jasnosti u Miry je opravdu dramatická. Ona se může stát jako hvězdou, která je vidět na obloze pouhým okem, až nám úplně zmizí ze. Hmm. Zmizí nám úplně ze zhodného obrazu našeho Jasně. oka. No a zase se objeví. A zase, po, zase se po roce objeví a zase zmizí. Ono má roční periodu? Má nebo? přesně rok, nebo téměř jo. rok, je to asi a, 330 let. A vy te, vědí se ty příčiny už předpokládám dneska? A, ano. ano, dneska jsou miridy známé jako hvězdy, které pulzují ve své obálce, jsou to hvězdy v konečné fázi života a jsou velmi dobře popsané. No, a jsou možná kalibrační, jsou jasnosti, že můžeme díky tomu měřit vzdálenosti ano. jiných objektů. To je asi Mirida, nebo Mira. No. Ono právě, že tyhle ty věci nebo... jsou spíše cefejdy, pulzující mm -hmm. hvězdy, které pulzují s trochu jinou příčinou než Miridy. A jak říkáte, používají se právě na měření vzdálenosti ve vesmíru. Těch typů proměnných věcí, co se takhle dají použít, je více. Do cefejdy jsou jedny z nich, potom třeba i supernovy. A je dost těch mírit tady v uh, naší galaxii, aspoň, nebo to se dá to těžko říct? Jak to to se těžko říká v kontextu, jakého počtu se o tom bavíme, ale pozorovatelných pro pozorovatele je opravdu celá řada. Jsou tu desítky až stovky hvězd, které no. můžeme takhle pozorovat. Tak když nejsou dvě nebo tři, tak už je to hodně, <laughs> aspoň takhle to beru, že to, je, že to můžu ano. někam uh, zařadit. Uh, Miru Cety, kdyby chtěli se diváci na to podívat, tak ona není moc nad obzorem vysoko, protože jsou vezdivili ryby. Ano. Většinou je níž, takže když si to najdou podle mapy, uh -huh. tak ta míra tam je, takže ona uh -huh. je vidět pohymokem a možná proto, ale... Jak vy říkáte, se tím zabývali už od starověku, ano, nebo jedna z prvních věc, protože nepotřebovali daleko a ano, viděli. Takže viděli změnu. okem. Těch hvězd na té obloze takhle měnitelných je celá řada, ještě to třeba Algol, velmi populární proměna hvězda v souvězdí, Perzea, která taky alespoň periodou tří, tří dní mění velmi intenzivně svou jasnost. Ano. Takže taky byla vlastně druhá objevená proměna hvězda. Protože taky, taky okem se dá tak sledovat. Právě. Algol je, je určitě určitě nádherná, nádherná hvězda, ale to je dvojhvězda. Zakry továš. je to oměnosti. Ta ten ta příčina je fyzikálně v ní v, v ní. A kdežto u Algolu je to. Je to vlastně zákryt, je to což zákryt. je jiný princip proměnosti. No, a já jsem se chtěl ještě dotknout jedné, jedné velmi jasné. A hvězdy pro mě ne, protože jasnost v době, kdy to natáčíme, přiznáváme divákům, že to přetáčíme, možná, že když my si budeme povídat a bude to v létě, tak budeme třeba znát úplně jinou skutečnost. Nicméně hodně se o ní mluví, je to hvězda... Sovězdí Orionu, to znamená hmm. zimní souvězdí, my jsme ale už v létě, takže už to zapadlo za obzor. Hmm. Nicméně Betelgeuse, Betelgeuse je hodně v kurzu. Proč? Ano, teď v tuhleto dobu je to hvězda, která rezonuje astronomickým prostorem, protože je to hvězda jednak druhá nejjasnější sovězdi Oriona, je velmi známá, populární svou barvou, která On je na oranžovělá až červená. A zaujala současnou astronomii tím, že začala velmi prudce snižovat svou jas. Což u Betelgeuse je očekavatelné, je to proměná hvězda, my víme, že svůj jas pravidelně zeslabuje či zjasňuje, má různé cykly, je to teda hvězda, která je polopravidelná proměná, takže není to tak, že by v pravidelných intervalech stále měnila stejně svou jasnost, těch cyklů tam je více z různých mm -hmm. příčin. Uh, buď ta hvězda má na sobě skvrny, které se přesouvají, zvětšují, zmenšují, takže má v takhle periodu třeba 500 dnů, naopak uh, potom má obálku, která se smršťuje, zvětšuje a zase mění s periodou třeba 6 let uh, svou jasnost. Ale teď se dostala do minima, uh, možná absolutního minima, určitě největšího za posledních 50 let a odhaduje se, že je v minimu i za posledních 150 let od jejího hmm. pozorování. Takže je to pozoruhodné. Takže je to velmi pozoruhodné hmm. už uh, běžně, jak takhle jdu domů z práce a vidím, Orion vidím Betelgeuse, tak je, velmi, tak je velmi slabá oproti tomu, jak jsem zvyklá jí běžně dní. Je na špici toho Orionu, na vrcholku, ale ano. my si tady ukážeme mapku, uh -huh. takže to budou moc třeba potom zimně zase lidé sledovat. No mluví se o ní jako o adeptce na výbuch supernovy, ano, tak já nevím, ano. co je na tom pravdy, ale tak tuším, že asi ano. Je to tak. Ono, pokud se zeptáte lidí, které hvězdy znají, tak znají Polárku a znají určitě Betelgeuse, protože ta je velmi populární tím, že se o ní právě mluví jako o hvězdě, která by měla každou chvíli bouchnout jako supernova, což by měla být úžasná podívaná. Uh, opravdu je to jeden z velkých adeptů na výbuch supernovy, nicméně určitě se nemůžeme bavit tady v horizontu lidských životů, uh, ale jsou Kdo na to ví, různé že jo, teorie. Může to být, že <laughs> možná se bavíme už od dávno lidi viděli. Uh, ano a nebo za milion let, protože mm. milion let v astronomických rozměrech je okamžik ano. a to tak někde v tom rozmezí očekáváme. Ona je teď uh, zrazena mezi rudé veleobry, nebo ano, říkám to je, dobře? Ano, přesně tak, je to rudý veleobr. Možná, že by sluníčko se tomu v konečné fázi mohlo podobat taky se říká že vybuchne v obrále uh, no já mám, ne, ne mám takový, tak úplně ale mám takový pocit že slunce protože je mnohem méně hmotné tak no. nebude mít pravděpodobně stejný vývoj takový jako, vývoj, měla jako Jakou má ono to záleží na vstupních hmotnostech no, a tedy z těch blízkých vesmírů že ona má ona je myslím 700 nebo kolik a to ten nevím přesně zlaviele Ale no, se to možná ani neví jak přesně je no, daleko nějak ale uvádí se od... 500 až 750 ano, nebo první odhady byly okolo 400 světelných let nyní už se to posouvá. K no jistě. No ale tak je to jedna z nejjasnějších věc na obloze, nebo jedna ano. z těch v, velmi jasných. A, a může nás ohrozit, ano, když určitě. vybuchne v supernovu? Ono, ta hranice, aby mohla hvězda, která vybuchne jako supernova, ohrozit nás jako život, tak se bere Taky se to mění od zhruba 20 do 50 světelných let, protože Betelgeuse je ještě uřád dál, tak nás to nějak ohrozit nemůže. Jediná situace, která by mohla způsobit ohrožení na Zemi, by bylo, kdyby zároveň s tím výbuchem. Uh, Vystříkl vy, vy, vy jakýsi paprsky k gamma záření, to se tomu ano. říká zášlech, pokud by ano. směřoval k Zemi. Nicméně ví se, že rotační osa právě míří úplně jinam než na Zemi. Tak takže můžeme být v klidu. Obávat. Dalších milion let, let, anebo zítra, aspoň do zítra. No, Uvažuju, když bude ta jasno zase stoupat, takže hmm. se jenom vrátí do normálního cyklu. Zase hmm. ano. budeme jako by v klidu. Hmm. Horší to bude, když bude stále klesat. Asi, ano. protože pak může naraz vybuchnout. Ono ty příčiny toho, proč ta jasnost nyní klesá, tak se odhadují. Většinou se teď přiklání astronomové zvláště ti, kteří to objevili, pozorovali to právě v Chile na observatoři Paranal, pomocí VLT dalekohledu, protože tam se dá sledovat, Betelgeuse je unikátní tím, že se dá sledovat její disky, její fotosféra. A právě ji nafotili. A když takhle srovnali fotografie z loňského roku, z, le, z, ledna a z letošního roku, z ledna, nebo to byl prosinec z loňského roku, tak zjistili, že se mění její tvar, že výrazně zeslabila a že se odhaduje, nebo původ astronomové, kteří to napozorovali, tak odhadují, že pravděpodobně jí zastínuje prach, který z ní vychází. Takže může stále Klesá její jasnost, může se vrátit zpátky. Uvidíme, nedá se to predikovat. je to jedna z hvězd, která je opravdu velmi nepředvídatelná v jejím chování a je velmi těžké odhadnout její následný vývoj. No, ale astronomové, amatéry, proměnkáři sledují bedlivě. Ne teda Češi, bohužel, nečešit. ale ano, v zahraničí se pozoruje velmi intenzivně. Mezinárodní organizace nazvaná AASU, Americká asociace pozorovatelů proměných hvězd, tak ta ji sleduje každodenně ve všech možných fotometrických barevných filtrech a opravdu je každý den vidět její změna jasnosti, která je opravdu dobře. Je no ale dneska pomocí internetu vlastně se i online s nimi napojení, protože já předpokládám, pr pr že i, i že to je veřejné, že se to ano, ne. ne ano, to, to mimochodem u astronomů je, je jedna z velikých přednostní, uh -huh. že až na nějaké výjimky vědecké bádání, které je, dejme tomu, určené časem, tak většinou je všechno veřejné. A my se můžeme podívat. To si na astronomii právě velmi to, to vážím, je že je všechno dostupné. Nekomerční, méně komerční. Mm. Ano, je to velmi málo komerční záležitost. Proto i umožňuje třeba amatérům se zapojovat takhle do vědy v astronomii, mm. protože tohle je opravdu v oboru naprosto, nebo je to unikátní obor, který tohle to umožňuje. A právě ta nekomerčnost, dostupnost jak techniky, tak dat, že si může kdokoliv stáhnout data, z profesionální observatoři zpracovávat, je je na tom jako samozřejmě No, Doufám, že nám některé ty komerční programy uh nebo tak nezastíní <laughs> to oblohu, řík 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 to přestanem, ne? že to přestaneme sledovat, protože tam se počítá, že budou stovky družic, ano. Uh, můžou ano. Pře možná ano. i více a budou přejasňovat ano. vlastně ty pozorovací podmínky, ale ano. to se dostáváme i nám. Uh, vy jako proměnkáři určitě, tak uh, když sledujete betelges, tak sledujete i jiné hvězdy, ano. tak uh, máte nějaké... Kanty, co je vám v srdce blízkém? Které je ty proměné hvězdy ještě? Jestli byste mohla o některých promluvit, ano. určitě máte nějaké... Svoje libůstky, které tam jsou nahoře ve vesmíru. Asi velmi ráda sleduji v současné době vývoj okolo eruptivních zákrytových hvězd, protože to je jeden z programů, který v současné době i v České republice je velmi úspěšný. Uh, začal ho vlastně Ladislav Šmelc ve Valašském meziříčí a už je i propojený s profesionálními astronomy, mm -hmm. s profesorem Heinzlem z Astronomického ústavu v Ondřejově. A to jsou právě proměné hvězdy, které jsou zajímavé tím, že mají více do proměnností. Proto mě jsou i blízké uh, z toho důvodu, že je každá křivka zajímavá. Může mm -hmm. se tam objevit zákryt, může se objevit erupce a vidíme vlastně v pozorování těchto hvězd spoustu zajímavých jevů. Zkusila byste, paní Kateřino, nějakou konkrétně? si z těchto věst, které vás, jak myslím, mít pojmenovat, mm -hmm. která to je, kde je. My bychom tak, si to třeba ukázali, i my to potom tady na těch mapkách si to můžeme ukázat. Tak teď aktuálně se třeba nejvíce sleduje hvězda v souhvězdí uh, žirafy, na pomezí teda ještě s Kasiopeou, je to hvězda G3236 Camelopardalis, anebo taky Kasiopé, protože to je hvězdička, která svým vlastním pohybem přechází mezi dvěmi souvězdími. A právě se jedná o eruptivní hvězdu, která je zároveň zákrytová. Takže kromě toho, že složka, složky těch hvězd okolo sebe obíhají, tak zároveň má i velmi četné erupce na svém povrchu podobně jako slunce vykazuje erupce, mm -hmm. tak i tyto hvězdy, protože jsou červenými trpaslíky, málo hmotnými, které právě tím, že rychle rotují a mají nízké teploty, tak generují sluneční nebo hvězdné skvrny a tím pádem erupce, tak můžeme tyhle erupce pozorovat i v dalekohledu a pomocí CCD kamer. Já vás na chvilku přeruším a pozvu vás, milí diváci, krátkým videem právě k těmto zajímavým proměnným hvězdám. studia, tak, no, tak vy jste mluvila o jedné z těch proměných věc, nebo o více, ale já vás nechci tak rychle z toho tématu pustit. Vím, že jsou nějaké další, tak nemluvím, no, vím, tak Předpokládám, že jsou mnohé další proměné hvězdy, které vás zaujaly. Třeba je zajímavá hvězda v souvězdí draka, to určitě je takový kurz současnosti taky. Ano, mám pocit, že mluvíte právě o hvězdě s názvem Čekve 1731 Drakonis A ta právě byla objevena pozorovatelem s Bínkem Henslem minulý rok, je teď poměrně velmi zajímavou teda hvězdou. Abych teda ještě uvedla možná ten název Čekve je velmi dlouhý, je to vlastně katalogové označení z katalogu kterému se říká cef katalog nebo V katalog, a je to katalog objevů českých pozorovatelů, kteří objevili proměné hvězdy. Dneska už těch hvězd máme asi 2500, některé úžasný. z nich jsou zajímavé, některé jsou. Uh, nějak nesledované, ale právě tenhle ten objev, uh -huh. co se podařilo Zbíňkovi minulý rok, tak je opravdu unikátní hvězdou. Protože, v čem to s... je uh -huh. unikátní? Protože se jedná o zákrytovou hvězdu, která je dvojzákrytová. A Aha. víme u ní, nebo odhaduje se výpočty, vypadají, že se jedná o dvojhvězdu, která je vůči sobě i vázaná. Takže dvě dvojhvězdy okolo sebe ještě i navzájem. obíhají. Takže hvězdy? vlastně, je to vlastně čtyř systém čtyř hvězd? Přesně tak. Dvě dvojhvězdy, které hmm. kolem sebe obíhají a ještě obíhají tak. kolem jednoho hmm. těžiště. Takové hvězdy byly do denávna známy pouze dvě a tohle je třetí. Hmm. A samozřejmě hmm. my víme o těch. No, ale to, těch... když je to český objev, tak to je úžasný. A, ano, právě, že no. a není ani zdaleka jediný, nebo máme ještě další dva takovéhle objevy v našem katalogu. Nicméně se je velmi těžké právě říci, jestli ty hvězdy jsou opravdu k sobě vázané gravitačně, nebo se jenom promítají uh -huh. do, naš do našeho. Jestli nejsou dál. Ano, ano, jestli nejsou dál, ale jenom se takhle zakrývají. A to tak Takový... ta křivka by měla nějak prozradit, ne? A, je to velmi nebo... těžké. těžké. Hmm. Mm. Je to velmi těžké. Ono takovýchhle dvojzákrytových hvězd je, tuším, dneska známo asi 120. Tři jsou, myslím, v našem tom čekvé katalogu, ale jenom u třech se ví, že jsou opravdu gravitačně vázané. A ano, tak jedna z nich je. Tak, uh, takže budoucí brzký výzkum už je tam zaměřen. Mm -hmm, ano. A možná za rok, za dva už no. budete vědět, ale teď ano. zaměřuje se na to. Na ty amatérské objevy mm. i profesionální mm. potom observatoři, mm. předpokládám. Je to tak. Mm -hmm. To znamená, Kdy že. By to... Se ale i, i spolupracuje vlastně s profesionály, mm -hmm. protože mm -hmm. pozorovatelé, kteří objeví takové zajímavé hvězdy, tak často se ozvou profesionálům a ti potom mají velmi úzkou spolupráci mezi sebou. Publik Profesionálové publikují data z té hvězdy a můžou se takhle vlastně amatéři dostat do zajímavého výzkumu. Ono dneska amatérské je, protože se tím neživí, ne, protože nebyl odborně. Ano, ano. Tak není tak jistě, že někdo, někdo, se tomu profesně věnuje každý den, tak je to něco jiného. Ne ten amatérky, je to dělá ze zájmu, ale já to o slovo amatérské tam vidím spíš v tom způsobu pozorování. Je to než, tak, než... mně už to dneska nepřijde, ale je fakt, že se amatér často bere jako člověk, který něčemu úplně nerozumí, hmm. který něco dělá nekvalitně, tak není to vůbec tak. My jsme to i hodně řešili v sekci, že by se mělo spíše nahradit slovem milovník astronomii, nikoli amatérský astronom. Ale je, opravdu, je to tak, že mně to vůbec nepřijde, ale dneska se ty rozdíly mezi. A často se ty rozdíly mezi amatéry a profesionály stírají. už třeba tou dostupnou technikou i tím zájmem o tu astronomii. Ale z mnohých amatérů se staly. Ano. Profesionál, vy to je ten zmiňovaný Ladislav Šmelce, který tady byl, nebo měli jsme tady Kamila Hornocha, který okay. byl jenom pozorovatel, NOF a pak se z něho stal profesionální astronom, no milovník, astronom, mi se to líbilo, ale těžko by se to astronom, <laughs> To, Astronom, amatér, tomu rozumí na celém světě a ten milovník už by měl, no ale jo, pro, ale je to blížší určitě. A dalších vězdu, já myslím, že z proměných je hodně, teď se mluví o jedné veštíru taky. Uh, že... Ano. To byl taky vlastně v posledních letech docela zajímavý objev, protože jedná se tedy o hvězdu V1309 no To je Vsou úžasnou paměť, to je dobrý. A 1309 Škorpiony, to vím, že ano, se o tom mluví no. Ano. A to je právě také dvojhvězda, bo byla to vlastně dvojhvězda. A unikátní je tím, že u některých dvojhvězd, které jsou velmi těsné, takže obíhají okolo sebe s velmi krátkou periodou, se může stát z různých fyzikálních příčin, hmm. často je to, že třeba ztratí hmotu, tak se k sobě ty složky přibližují. A když se přiblíží už velmi, tak splynou z dvojí hvězdy vlastně na jednu hvězdu a vybuchne, to jako, nova, vybuchne ta nebo. hvězda jako nová, přesně tak. No a oni si napřed předávají tu hmotu, ne, když jsou tak no blízko, to taky. Ano, ano, um, ano. takže když hmm. A tahle ta teda 1309 Skorpiony je, to, to, co vy říkáte, tak mně připadne, že je standardní už dneska model, hmm. ale ona, ona přece se, i, i, je proč je tak hodně v kurzu, proč se o ní tolik mluví? Má tam ještě něco výjimečného? Um, já mám pocit, že to je možná první takhle pozorovaný výbuch právě těsné dvojhvězdy. Takže možná z toho důvodu, protože máme o ní data, jak vypadala jako dvojhvězdou a, a během šesti jen... let, jak ona zjasnila, tak se zaznamenalo i to splanutí, protože většinou máme možnost zaznamenat až to splanutí, a nikoli v to pozorování předtím. Což u téhle hvězdy je poměrně unikátní, že máme data i z jejich zákrytů, tak i toho, jak během pár let se vlastně změnila vnovu. Zjasnila o sedm magnitud, opravdu velmi moc a, a stala se novou. Úžasná věc, ten zmíněný Ladislav Šmelc, ten když si objevil, aspoň se to tak říkalo, jestli on sám nebo s někým ještě v jednorožci, že? Ano, ano. Hvězdu zajímavou, a, ale to už je takových dobrých, já nevím, sedm let, osm let, nelí víc. To možná i více. I Myslím, že objem roku, dva, objev je z roku 2002, mám Dva to dokonce, no, to už je přes 15 let, Ale no. teď vám nechci úplně lhát, než jsem si jistá přes tím ročníkem, protože je to velmi dávno. A ano, už oběhlo hodně doby od té doby, je to. Takže se Objasnili některé skutečnosti, protože tam bylo hodně záhad, hmm. ano, ano, jako by tajemných, jako proč to tak je. Dneska už se o tom ví ano. víc. Ono obecně u té astronomie je velmi těžké popsat příčinu nějakého jevu. My spíše je popisujeme, co se zrovna děje, což už samo o sobě je velmi zajímavé. A přijít na to, proč se tak stalo, často chce opravdu dlouhá pozorování ještě do budoucnosti a často máme k dispozici pouze hypotézy, teorie. Přece jenom díváme se na objekty vzdálené mnoha, mnoha mnoho světelných let daleko a odhadnout přesně, co se tam odehrává v tom vesmíru, velmi těžké. Ale ano, vlastně tahle ta hvězda 838 Monocerotis se, mám takové tušení, odhaduje v dnešní době úplně stejná příčina toho spanutí jako u té 1309 Škorpionů. Když se ty dvě hvězdy, dvě hvězdy tak přibližily k sobě, že se jako No my tady máme, to jsou animace, ale z skutečných fotografií udělaný. Mě na něm překvapilo, že za takových pár let Mm -hmm. To rozpínání té hmoty, to mm -hmm. potom výbuchu, nebo jo, to, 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 že to je až tak mm -hmm. uh, opticky dobře vidět. No. Ano, to tak je... to můžete vidět vlastně na obloze. I třeba v souvězdí Bíka máme krabí mlhovinu a ano. za tisíc let se z absolutně nejjasnější hvězdy na obloze, která byla vidět z desítky dnů až stovky dnů, změnila v nepatrný obláček viditelný pouze velkými dalekohledy. Ano. A stačilo k tomu pouze tisíc let, aby se vlastně z jasné hvězdy stal. Stala Zajímavé, že zrovna tuhle tu hvězdu... Messier, známý to tvůrce Messierova katalogu tedy, jako jak má M1, to má, že má úplně jako, přitom jsou jasnější ty no, ano, nejasné objekty. Možná začal v bíku pozorovat. Je, ale M1 je krabí mlhovina, ano. která je pozůstatkem výbuchu expanze. Věc, že myslím, že je tam, je tam, že to byla supernová, a teď je tam pulzar, že ano, to je neutronová hvězda, která nás tím paprského vyříká, tak to kdyby se stalo u té Betel, tak by to bylo horší. A tady, mm. tady jo, to nás mm. Mm. Je to tak. zasahuje. A bylo to, myslím, tisíc nebo kolik si let objevená, to byla ta výbuch té supernovy, to ona, čteři, že jo? Čteři, ano, to je ona. Takže mm. ono to není, to je devětset let nebo kolik, sedmdesát. Mm. Mm. Přitom, že to, takže to řekl bych, v historické epoše. Že? Takže i na krátkých škálách lze opravdu pozorovat no. velmi velké změny jasnosti i vývoj hvězd. I v podstatě během lidského života je možné takhle dramaticky zaznamenat nějakou změnu proměné hvězdy. Tak hvězdky. vidíte, proměnkáři už byli bez dalekohledů, sledovali tyto věci, protože, já nevím, to tehdy snad objevili v Číně nebo v Arábii nebo kde, že to, že najednou... Z... To byl jeden z nejjasnějších objektů na obloze. Ne, ne, po slunci a měsíce nejjasnější. Určitě, určitě. A to se očekává i u tebe, Telgeuse. Pokud by se tak stalo, tak by se rozhodně stala jasnější než. Jo. No, oni dokonce někde jsem četl, že říkají, že by měl čtvrtinu měsíční a, jasnosti. To, On, to by byl bod pořád pro nás. No, záleží, jestli by to bouchlo v létě nebo v zimě pro nás, protože kdyby bouchla v zimě, tak u nás je pozorovatelná na zimní obloze, no, teda, jako večerní obloze, teda, ale pokud v létě, tak pouze na denní. Ale jenom to říkám z toho důvodu, že by se to mohlo. Stát opravdu události, světovou událostí číslo jedna, takový objekt na oblaze, který by možná byl vidět i přes den. To uh -huh. asi. To Určitě asi byl. Se... Stejně jako ta Supernova v Bíku, vlastně tehdy čínští astronomé pozorovali i přes den. Velmi jasný objekt, takže opravdu. No, našinec ještě žádnou supernovu opticky neviděl, že Naposledy byla 16. Tychonova nebo, nebo Keplerova. A konce oba dva měli svou vlastní. Že, a bylo to pár desítek let po od sobě. Od nebo, no, mm. že to, mm. no. Oni to vybuchli. No, to se tak, v té to se tak říká, že vybuchne supernova, pak druhá let. Mm -hmm. Tak ono vybuchla v roce 1987, i když to bylo Mala v Magellanovým oblaku, tedy v jedna z nejbližších galaxií. Mm -hmm. No ale tak, tak teď už máme 30 nebo kolik je to let? 40 už, no, tak už bys mohlo po 30. Ano, všichni na tu Betelgeuse čekáme jako v hloubi duše, ale. No, no ale na, na jižní obloze je kandidátem Eta Karine. dalo by se říct, že jedna z těch, ale tam, tam je to asi, to nech vás nechci zkoušet uh, a zabíjet. To úplně nepatří mezi Ale, ale Eta Karine určitě uh -huh. je, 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 je z takový objekt, který se taky hodně sleduje. Uh -huh. U nás Betelgeuse. Uh -huh. Na severní polokouli tam Eta Karine. No, mě ještě, když se vrátím úplně na začátek, když jste jako začínala, tak ještě vy máte ve svém životopise napsáno, že jste pozornost zaměřil taky na uh, fotometrická data z ano. našeho robotického dalekohledu Fram, to já jsem tady měl Michaela Prouzu z Fyzikální ústavu kdysi, tak to tam myslím oni instalovali. Ano. A to je dalekohled taky českého původu, má za sebou spoustu teda úžasných objevů. Ano hlavně v oblasti gamma záření a podobně, mm. ale co vy jste teda dělala s tím Framem? To mě um, jo, zajímá velmi. To bylo vlastně krátkodobě před několika lety, kdy se měla možnost se spolu podílet na pozorování právě z dalekohledu Fram. Já přímo osobně jsem nepozorovala, ale dostávali si ke mně data, která jsem zpracovávala mm -hmm. a potom posílala dál. Myslím, že to bylo dokonce panu docentu Zejdovi do Brna, jo. jsme posílali tahle ta naměřená data, která jsme pomocí Framu udělali. Ale bylo to tak, že já jsem byla vlastně součástí malého týmu, uh, kde byli pracovníci fyzikálního ústavu, kteří právě tento dalekohled v té době teda byl jeden v Argentině, postavili, který byl určen teda na úplně jiné samozřejmě účely než na pozorování proměných hvězd, ale ve volném čase, když zrovna ten dalekohled nesledoval původní záměr, tak jsme mohli pozorovat proměné hvězdy. A právě já jsem se dostala k, pozoru, k zpracovávání těch dat. No, to znamená k, k, k určitým datům zpracovaných elektronicky a vy jste je vyhodnocovali, nebo jste jenom je dávali dohromady a posílala tomu? Já jsem je přímo i zpracovávala. Ono zpracovával. ten postup zpracování no, dat není příliš složitý. No, tak to popište, <laughs> protože pro nás je to španělská vesnice. Tak mě dostaly snímky z kamery, která je nasazena na tom dalekohledu a ty já jsem potom zpracovávala takzvaně fotometricky. Ta, ten proces se nazývá fotometrie, takzvaná aperturní fotometrie a je to vlastně... Z postup, kdy já ze získaných snímků, jako obrázku vytvořím světelnou křivku. Je to poměrně jednoduchý postup, který se prodlouží a znároční tím, že ty snímky byly opravdu velmi velké, protože ten zorné pole bylo obrovské. Na těch snímcích bylo několik desítek tisíc hvězd, hmm, ale mým cílem vlastně bylo zpracovat pouze pár vybraných hvězd na tom snímku a aby se tím světelné křivky, které jsem potom posílala dál. Jak to děláte? Vy typuješ se hvězdu opticky tuhle? Uh, já nebo... už většinou pak poznám v tom snímku. A co, i, jak to jak to vyhodnocujete tu, tu uh Intenzitu toho zájmu. To dělají softwary. Dělají to softwary, mm -hmm. tedy není to ruční odhadu. Ne, to, to má... bylo možná dříve, <laughs> se to dělalo ručně, kdy se opravdu sledoval průměr toho malého kolečka černého jo, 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 na bílém jo. pozadí a jak je velký oproti jiné hvězdě, která je tam vedle mm -hmm. jako jiné neměné kolečko. Dneska se to dělá už čistě všechno softwarově, takže jsou na to softwary komerčně nebo vlastně dostupné i pro amatérské astronomy, velmi snadné na ovládání, mm -hmm. takže je i velmi jednoduché takhle tyhle ty náročné data zpracovat v poměrně krátkém čase. Zadáte objekt? Ano. souřadnice, Jsou předpokládáme, načtu, se taky... naštu snímky, ano, postupně ano. je zpracuju, vyberu si, ano, chci vykreslit tady tuhle hvězdu. A on si poradí s tím, co vidí. A poradí a vykreslí světelnou křivku ano. té hvězdy, což je vlastně v závislosti uh, změny jasu na čase, světelná křivka. To znamená, to, to dělalo dělal? jednou týdně, nebo jak to, jak to no, abyste mám pocit, ty... že tehdy jsem to dělala možná denní, každý, den. každý den. a dlouhou dobu nějakou, nebo... Jo, vždycky se sledoval jeden objekt, co nejvíce to šlo v co nejširším revném spektru, takže se měřilo ve více do fotometrických filtrech, takže těch dat bylo opravdu hodně a každý den z toho něco no, ale to bylo je, to posláno. Je ideální na jako začátečnický jakýsi program, protože se hodně hmm. člověk u toho naučí. No. Musíte všechny ty příbuzné obory k tomu nastudovat. Ano, je to tak, že člověk se naučí u toho opravdu docela dost, hlavně trpělivosti, ale je to tak, že to zpracování dat je často ta nejméně populární část celého toho... Jasně, no, tak to no? astronomie. Kolik se u toho stravila hodina hodin, hodina? Hodina hodina, ale u toho se dá dělat i něco jiného, no. pokud člověk má výkony, výkony on, on, to posílal automaticky, ten myslím, ty snímky. Že? To, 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 se, tam vlastně kolega, který to stáhl a poslal mi to. On to, to umí, potom... dálkově ovládaný, daleko let. Tak, ale... říct, že ho z Česka řídili. Přes hmm. tak. Přes, to se vlastně ovládá všechno a přes taky softwary vzdáleně. Vlastně je to přímo robotický dalekohle, takže je tam přímo software na automatické řízení. Člověk, vlastně pozorovatel, tam jenom nastaví pozorovací frontu, co chce, aby se pozorovalo, nastaví mu tam nějaké podmínky a dalekohle už potom sám sleduje. Vy to, jenom a to, snímky, a je to a, pak, to, snímky, a je Ještě zpracujeme. k tomu elektronicky, takže žádný, hmm. žádný, takový, to je hmm. úžasná věc. Je víc takových teď no, robotických dalekohledů, to sledují. Sl sl říkám, to sami hmm. co framil ale ano. že ovládáme otuď měl jsem Aha. tady Pana Bardona, taky mm -hmm. který se tím trochu mm -hmm. zabýval, a ten by mluvil o těch velkých dalekoletech, mm -hmm. ale já mluvím teď o amatérech. Je to tak, že amatéři v posledních letech už opravdu technicky se stále zdokonalují a vzdálení řízené dalekohledy, nechci říkat úplně robotické, protože to už je trochu jiný level, spíše pro profesionály, tak opravdu je naprosto dominantní. Že opravdu spousta pozorovatelů, uh, amatérských, tak směřuje svá, své pozorovatelny do vzdáleně řízené. Uh, to vzdálení zá řízeného způsobu, a myslím, že to dominuje v současné době. No, taky ten důvod je, že se to že oni si ty daleko lidi dají tam, kde mají dobré pozorovací podmínky a sedí no, si doma. Nemá... Oni si dokonce ovlivňují vzdálení i ty dalekohle, které mají na zahradě. <laughs> Pačková <laughs> astronomie to nedávno. Přesně tak. Pardon, já to chápu. Proč si někdy, že tam minus 10, když se sedím jo, V obyváku počítačeno. No, ono, pak už to pozorování samotné zase není zase tak atraktivní, ale vyvinout třeba obecně tu pozorovatelnou tak, aby vzdáleně řídila ten dalekohled, tak to už je poměrně zajímavá aktivita a myslím si, že většinu pozorovatelů sice už nebaví pozorování venku, že by mrzli u toho, ale baví je vyvíjet to, jak si to co nejvíce zjednodušit. Na druhé straně jsem zase slyšel takové postesknutí, že ta nostalgie po tom romantismu, jo, že já koukám přes objektiv online a tam se na to dívám přes obrazovku. Něco na tom je, to já No, proto to řešíme právě tak, že si vyvineme tyhle ty vzdálení řízené dalekohledy, mm -hmm. takže nám sami pozorují proměnou hvězdu a pak vytáhneme ven dalekohled s okulárem a pozorujeme hvězdy pouhým okem daleko. Brouzdá se jste si po obloze <laughs> ano, na krásných ano, objektech. Ano. Mimochodem to se právě dělá na mnohých těch lidových hvězdárnách, mm -hmm. že tam lidé Přijdou a oni tam při klady, ukážou krásné mm -hmm. objekty. O proměných hvězdách se tam málo mluví, je to škoda. Mm -hmm. To já přitom, osobně tak cítím. Že přitom to... téměř každá na nechci říkat úplně každá, ale tak každá třetí má určitě za sebou nějaké pozorovací aktivity z proměných hvězd. Je to velmi snadná tématika k pozorování, dostupná i technikou, takže opravdu i hodně hvězdáren u nás už je tak, že je to tradiční, tak sleduje proměné hvězdy. A protože, tak jak jste říkala, v českých zemích, je to úžasná věc. Si říkala jste, vás je stovka, stále to roste. Tak já se samozřejmě chci hlouběji podívat na tu sekci, co všechno děláte, proč to děláte, čím to děláte, jak to děláte, jakou čekáte budoucnost. Ale dívám se na časomíru a musíme skončit, protože první díl vypršel. Tak vás samozřejmě moc prosím, abyste tady se mnou zůstala a natočíme spolu druhé povídání. Souhlasíte? Uh -huh. Určitě. Tak pro dnešek děkuju a nashledanou. Nashledanou. Uh, milí diváci, s vámi se loučím a zvu vás k dalšímu pokračování naší besedy s paní Kateřinou Hoňkovou. Nashledanou.